Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z naší série ze hry Farming Simulator 17. Takže jsme tady zase u Farming Simulatoru 17 a na začátku i jsme si to tady ukazovali při streamu, ale ještě se to tady ukážeme pro jistotu jednou, protože jsme si sem přidali různý modifikace, je to pár takových drobností, ale tadyhle někde máme, bude to asi pravděpodobně v těch umístitelných položkách většina z těch věcí, protože jestli víte, jak jsme se zasekli na těch svodidlech, tak jsem si pro všechny případy, pro jistotu, tady stál modifikaci na různý kužely a takovýhle věci. A potom taky samozřejmě na závory, protože to je strašně potřeba, to tam hrozně potřebujeme. Ale pozor, když už jako se tak nějak blíží ten Halloween a tyhle ty věci, tak jsem si tady dostal pumpkiny takhle. Jo, to musí prostě být, to nesmí chybět. A pak tady máme i různý ploty. A tohleto jediný důvod, proč jsem si dostáhnul, tak je jenom ten, že prostě to vypadalo, že na tom obrázku, že je vymakaný vnitřek, tak jsem si to prostě dostal, no. To je asi tak. A tady máme pumpkiny a můžeme si je někam dát, teoreticky. Počkej, pozor. Někam si dáme pumpkin. Počkej, to by bylo možná lepší, kdybychom si ho dali někam třeba na tu malou farmu. Ne, spíš na tu velkou farmu si to dáme. Tak počkat, schválně. Jdem na velkou farmu. A tady někam si to naházíme. Yes. Tady jsem si schválil. Ono to dokonce i svítí, ty vole. Tak to bude hustý. Čekaj, nevím, jestli se to dále... Jak se to otáčelo? Proč to nejde umístit? Jsem nelze umístit? Jo, ono to... Proč to nejde umístit? To je jaká zrada. A tady to jde umístit. Nevím, proč se tam nešlo umístit. Proč se to nedá nějak... No dobrý, tak jsem to někam postavil. Tady dáme do křoví, tačka. Já bych strašně rád... Jak se to dohaj otáčel? Já jsem na to zapomněl. NM? Ne? QJ? QE? Dobré, děkuji. Yes. Musíme si to trošku vyzdobit tady, ne? Tak jako halloweensky. Aspoň malinko. Počkej, nějakou kvězdu, ať ji vidíme vždycky. Tady, ať se vytahujeme mezi všema, že tady máme takhle Velikonoce. To cože? Co jsem to doháje řekl? Chtěl jsem říct samozřejmě Halloween. No, nevadí. Tady se dodáme. Yes. OK, ideál. Tady to asi nepůjde dát. To dáme někam. Někam tadyhle, takhle, počkat. Tady takhle. To bude překážet tam určitě, už to úplně vidím. Dobrý, OK. Máme tady dokonce i ty kužely, který si můžeme někam dát. Ideální pro naše potřeby by bylo, víte, kam si to dát. Když se jede do obchodu, což je tadyhle, počká si tam přesunu jednoduše takhle, tak tady je takový zrádnej to. Tady máme takový mírně zrádnej, zrádný svodidla. Jo, přesně tyhle. Minule jsme se tady o ně napíchli, nevím proč, ale prostě nějak se to stalo. Super, já to nemůžu umístit sem. No tak to je velká zrada. Já to můžu dát až takhle daleko od cesty. No tak já to, jak je to našikmo. Tak já to tady dám, třeba mě to upozorní. Počkej, tady to můžu dát. No já jsem, třeba nějaká modifikace, že bych to mohl umístit na silnice. To asi ne, co? Asi ne. Ale mě zrovna zajímá ta závora. Jen tak ze srandy prostě. Jestli to fakt funguje a tak dále. Tak bychom si mohli někam dát schválně. Počkat, třeba sem. Tam to bude překážet. Ono to bude překážet asi všude, ale... Prostě mě zajímá, jestli to funguje jako dobře, nebo jak to jako je. Tady by to bylo asi divný. Počkej, kam bychom si ji mohli dát? Ono tam myslím ještě jedna. Jo, já jsem si vám neukázal další věci, to tady máme. Tady jsou další kusy plotu a tady jsou další závody ještě. Tady je 6-metrová závod. A pak je tady rampa, kterou si můžeme někam dát, abychom mohli vyjet nahoru třeba k nějaký vlečce nebo tak. A tohle je myčka.
která tady možná už byla. Protože jsme se teď asi nestahovali. Ale v každém případě tady máme takhle závoru. Já jí jsem snad takhle ze srandy dám. Já teď nevím, co z toho je uzavřená, ale ono je to asi jedno. Co z toho je zavřená a otevřená poloha, ono je to asi jako jedno. Každopádně, tady máme závoru. Nevím, jestli se sama nějak to, já si myslím, že tohle musíte ručně. Jo, otevřít závoru, počkej, to musím držet, počkej. O, to je hustý. My takhle ručně prostě otevřem. A pak ji zase můžeme zavřít, asi předpokládám, jestli to půjde, nemožná ze stejného místa. Jo, musíme tady dle, takhle. Jo. To je dobrý. To je hodně dobrý. Takže takhle závoda, pak je tam ten druhý typ. Který si teoreticky, jako když už jsme u toho, můžeme taky vyzkoušet. Sice se to sem vůbec teď nehodí. Ale tak když už ji tady máme, mě prostě zajímá, jenom jestli to funguje nějak. Tak si ji sem takhle dáme. A uvidíme. Takhle to otevřeme. Aha, tak to asi musíme otvírat my, to si myslím, že... Nevím, ale myslím si, že se to neotvírá automaticky, ale... Můžeme to otvírat ručně, ale tak to jako zas tak moc nevadí. Každopádně je to jako cool. Je to hodně cool. Tak já to tady pro jistotu, ať nás to tady potom nějak neblokuje, tak já to radši otevřu. Tak. Otevřem. Pro jistotu. Dobrý. OK. No. To by bylo. A to není všechno, co jsme si sem dostáhli za modifikace, protože my tady máme ještě tadyhle nový many jsme si dostáhli, který se nám taky můžou hodně hodit. Protože my jsme si chtěli koupit nějaký ten kamion nebo tahač. A my tady máme, tohle by měl být tahač, pokud se nepletu, jenom čistě. Tohle je normálně jako se sklápěč, nebo jako sklápěč prostě. A máme tady prostě různý typy, tohle ani nevím, co je. Aha, že to může různý ty kontejnery vozit, možná, že ty, co tam máme, některý ty. A máme tady pár těchto typů, tak jsem si říkal, proč se to nedostáhnout, je to celkem cool. Třeba tohle by se nám celkem i hodilo na nějaký transporty. Ale nevím, jestli zrovna teď do toho úplně investovat, a na druhou stranu jakože proč ne, no. Nevím, jestli tam nejsou ještě k ním nějaký příslušenství. Možná ty kontejnery tyhle by tam šly použít na ně, to si nejsem jistý. A jinak tady máme ještě, jo, máme tady ještě tenhle Mercedes. To je pravda, ten bychom taky si mohli, ten je taky docela dobrý. Nad tím fakt uvažuji, že bychom si koupili, protože to by mohlo být docela dobrý. Jako je to drahý, ale tak my těch peněz máme celkem dost, tak... Nebo si to můžeme i půjčit eventuálně, abychom neutratili zas tak moc peněz. A ještě něco jsme si stáhli, myslím. No teď se nejsem jistý, možná něco ještě, tak to se když tak v průběhu ještě vzpomenem. Ale z těch nejdůležitějších věcí jsme si asi ukázali všechno, si myslím. No, já bych dneska asi začal tím, že uvažuji, jestli se na to nekoupit i to, ať máme něco novýho. Nebo že bychom koupili prostě jako takhle, nejvíce asi vyplatí koupit tohodle mana prostě, nebudeme si kupovat další Tatru, mohli bychom koupit tohodle mana prostě tahače, co tady máme už. Případně jako dal by se koupit i tenhle tahač, je rychlejší trošku, má menší nádrž, méně se za něj platí za údržbu. Ale to je jako agrotrák, ne, takže to asi bude, že to možná bude za to připojit normálně třeba vlečka a tak dále. My tam můžeme dát i to, různý pneumatiky, tak to jo. Tak to je cool. A můžeme dát ještě vyšší výkon tady motoru. Tak jako můžeme, když už tady máme to přidaný světla ještě můžeme dát. To se bojím, jak by vypadalo. Ale třeba by to vypadalo dobře. Teď uvažuji si koupit tohle nebo toho oficiálního dováje. Jo počkej, tady můžeme přidat zadní upevňovač takhle. Jako můžeme koupit toho Mercedesa, jenomže ten nemůžeme použít potom na jiné věci. Ten máme prostě jenom sklápěč a hotovo. Ale já se bych radši šel do toho oficiálního. No to je sice jakože agrotrak, ale tak tady máme zadní upevňovač takhle, to je v pohodě prostě, já bych to takhle vzal a hotovo. Nějakou barvičku hezky, bledě modrou samozřejmě, to nesmí chybět. A barvu dávku necháme černou. Asi to koupíme. Asi jo. Teoreticky, abychom měli porovnání, tak můžeme tohodle půjčit jenom, počkej, já dám tady, ať to je bez, dáme takový porovnání, aspoň tohle jenom půjčíme, jo. Bude to sice zbytečná útrata peněz, ale tak to asi nemusíme dávat vyšší výkon. No, jenom to pronajmem takhle, jo, za 10 000, to je v pohodě, my teď máme tolik peněz, že nás to fakt nezabije. Myslím si, že do konce téhle série ani neutratíme ty peníze všechny, co máme. Takže tady máme porovnání, jo. Tohle je ten náš a tohle je ten druhej, co jsme si půjčili. Tenhle ten je ten oficiální, ten vlevo je ten neoficiální. Takhle se můžeme trošku víc projít kolem toho. Ať vidíme hezky porovnání.
No, jako myslím si, že jsme udělali dobře. Je, my jsme si vlastně koupili tady tu tašnou tyč, já jsem to úplně zapomněl, no. To můžeme teoreticky otestovat zrovna. Jako tenhle taky není špatný, ale prostě myslím si, že lepší je ten, co máme. Tady je polská SPZka dokonce. Jo, no víc, tady máme ten zadní upevňovač, tenhle nám neposkytuje žádný výhody v podstatě, jo. Takže já myslím, že jsme udělali dobře. Můžeme otestovat tu tažnou tyč. Je, ale s tím zatím to neotestujeme. Tak můžeme minimálně jako takhle připojit. Takhle máme tu tažnou tyč. Bohužel tím neodtáhneme tohle mana. Předpokládám. Což je škoda. Zvuk je stejný. No ale to je opravdu to, opravdu je to jakoby stejný. Tak já uvažuji. Tu tažnou tyč tam můžeme rovnou vzít. Ale já teďka uvažuji, jestli koupit ještě nějaký návěs nebo něco, ale to je asi zbytečný, protože my tady máme tenhle. OK, pojedem s tím na farmu. Ty vole, jsem to tam dobře projel. Tak to jo. Ať to agro vrátíme až po chvíli. No dobře, my ho stejně bychom asi, jakože máme zaplacenou tu, my bychom do té doby, než se nám tam za to strhnou peníze znova, mohli ještě ho na něco použít třeba. Jak nám tam lítá ta tažná tyč. Lol, tak to jo. To my jsme tady rozfoforovali 100 000, jak se nám to povedlo. Za co jsme to utratili? No my jsme tam kupovali ty blbosti, závory a potom toho man, no dobře, ten man byl vlastně docela drahý, ok, chápu. My jsme se vlastně koupili tohle. Jde vzít ta tyč do ruky? Já myslím, že ne, ale můžeme to zkusit. Tak až dojedeme na farmu, tak to zkusíme schválně. A uvidíme. Viděl jsem někdy teleskopický manipulátor s vlečkou, tak to jsem fakt nevěděl. Nevím, jestli to ani třeba tady ve farmingu jde. Jo, jo, dobrý. Tady máme ty dýně. Jo. Hezký Halloween. Ne, ne to, je to opravdu Halloween, žádný Velikonoce, nebo co jsem to řekl. Tak počkej, můžeme to vzít? A, nemůžeme to, počkej. My to můžeme vzít, no tak to je dobrý, my to můžeme normálně vzít. No tak to je super. Tak to je hodně dobrý. Počkej, co ty dýně tady? Ho, můžeme vzít? My můžeme vzít i ty dýně, to je dobrý. Počkej. Ale no tak, co děláš, on se zakopl o tu... Jak můžeš ty zakopnout vodíni, kterou máte v ruce? To mě celkem zajímalo. Yes, počkej. Velikonoční ten. Proč jsem zase řekl velikonoč? Jako vážně? Ne, to jsem neřekl. Chtěl jsem říct, halloweenský. Ty vole, tady rozsekám trošku. No, halloweenská dýně, ty vole. Já tady nechci s tím hrát fotbal. Ha, perfektní, dokonalost, ještě jak se točí. Jo, no, dejme tomu, že to je dokonalost, ono to stejně spadne, ale... Spadne to? Obávám se, že jo. No, jo, spadne to. Ehem, no to nevadí. To je detail. Myslím si, že asi je zbytečný brát ten velký návěs. Ale víte co, já ho stejně vezmu. Já ten návěs stejně vezmu. A teď teda pojedem nějak záhadně. Zkusím to rozjet. Pff. No, nenajel jsem na to přímo, ale asi to rozmáčknout úplně nemůžete. Veselé Velikonoce všem. Jo, přesně tak. Přesně tak, máme tady Velikonoce. Hele, já zkusím to. Teďka zabrzdíme. A já zkusím. Asi by bylo rozumný jet teďkon sem, do té rafinérie. Ať jedem pro to, ať jedem pro to hnojivo. Co to melu, pro hnojivo? Pro to krmivo. Jo, ten návěs je na to zbytečně velký, ale prostě ono se nám bude hodit třeba potom na něco jiného, když už budeme tam s tímhle návěsem. Aspoň pořádně otestujeme tady ten náš man. Proč ne? Máme aspoň mana tady pořádně. Yes. No, jako ono, ty peníze, co tam máme našetřený, se utrácejí celkem jednoduše. Celkem. Jo. Yeah. Dobrý. Krásně jsem tam najel, tyjo. Ale tam vlak, počkej, on tam projel vlak, my ho máme zapnutý, aby jezdili sami. Jsem myslel, že nemáme zapnutý, no tak nám jezdí sami. Nevím, jak se to stalo, možná se to samo nějak záhadně aktivovalo, protože nejsem si vědomý toho, že bych to nějak jako tamto, no ale dobře. Takhle když tak vypadá vnitřní pohled, v našem manu, takhle to vypadá, yes. A za okamžíček jsme tam a naložíme to. Ten man by byl už rozsekaný, ne, to přece nehrozí. To je v klidu, otáčku měr v kabině. Jaj, no trošku to možná drtíme, ale to je v pohodě.
OK, tak tady konečně. Já si dám slušně blinker, protože jsem slušný řidič. On tam blinker skoro není vidět, ale to nevadí. Jestli to bude v 19. kšiltovka Tatra, tak to bude top. To by mohla, tyjo, to by mohla. Zapni auta, jo, my jsme je možná vypli, co? Tak to bych mohl možná zapnout. Tak hele, naložíme si to, naložíme si tady to energetický krmivo, co tady máme. Jako, takhle to vypadá, že to je málo fakt, jo, ale ono prostě, berte to tak, že tohle je obrovský návěs, jo. Takže ono to není zas tak tragický ve výsledku. Fakt to zas tak úplně tragický není, jak se může zdát. OK, označíme a teď uvažuji, kudy jet, aby to bylo nejvýhodnější. Abych to asi objel úplně horem. Doufám, že to jde tudy objet, že to není slepá. Já se tam nějak vrátím na tu cestu, když tak. Jenom já nevím, jestli to je slepá. Jo, je to slepá. OK, já to objedu tady tudy nějak okolo kolejí a já nevím čeho všeho dalšího a ono to bude vyřešený. Se mi nechce se vracet už tam. Abych to mohl najít, nebo to projedu napřímo rovnou, když už. No, to bude asi nejlepší. Asi to dáme rovnou takhle přes pole, ať se tam nějak zbytečně nemotám mezi stromama. Je tady náš kombajn a zbytky slámy. My tam máme ještě ty balíky vlastně a zbytek slámy ještě na poli. Ty krás, a tady máme těch x balíků. Já myslím, že můžeme fakt všechny klidně prodat, protože jako, co s tím, že jo? Jo, my jsme taky minule diskutovali vlastně to, že bychom si koupili následující věc. My jsme diskutovali, že bychom si koupili, je to myslím, že tohle. Že to peletizuje tu slámu a pak tam máme z toho ty pelety, víte co? A ty pelety by se daly za docela dobrý peníze prodat. A hlavně, my jsme to v rámci téhle série normálně ještě neskoušeli. My jsme to měli jenom v rámci toho videa, kde jsem vám ukazoval tohleto DLCčko. Neoficiální DLCčko. Takže by bylo docela dobrý si to možná pořídit, ale to sice drahý jak svině, ale mohlo by se tím docela i vydělat, takže proč ne třeba. Tak pozor, teď musíme se nějak dostat, snad se nám to povede. Ty vole, jak to tady vyložíme. Tam bude muset nějak nacouvat asi. Čeká, já to tady otočím, jsme si jaký na to vzali chytře ten velký návěs. Jo, teď to úplně zlomím tady ještě. Já se tady podívám. Nope. Nope. Tohle je ono. Jo, dobrý. Tak tam najedem. Doufám, že se to povede teda. A pak by měli mít ty krávy už všechno, co by mohli potřebovat. A zároveň tam budeme mít mlíko. Konečně. To je taky další věc, kterou jsme tady ještě teďko neměli. Teda myslím, že nám produkou tyhle ty v uvozovkách umělý krávy taky mlíko. Že tam jsou jakože do nekonečna. Tak. To je v pořádku, takže si to tady vyložíme. Jsem zvědavý, z kolika procent to budu mít zaplněný, ale jako doufám, že z dost procent. Aspoň z trocha procent teda respektive. Vidíte 19%. To je docela dobrý. To není jako úplně špatný. Ty krávy, jak tam bučejí úplně ty krásy. 19% to je docela v klidu. Takže já si myslím, že... Ty vole. Mám hrabe. Asi. Co, zabučíš na mě ještě? Oni už vždycky čekají takhle po sobě, aby zabučeli hezky. OK, dobře. Takže máme tady všechno. Voda, sláma, tráva, lomeno seno a energetické krmivo, takže úplně hezky v klídku. Těma peletama můžeš kamit i ovce. Fakt? Tak to cool, tak to cool. A máme tady produkci močůvka, mléko, mrva. OK. My potřebujeme hlavně tu močůvku. Takže si možná zrychlíme trošku čas. To znamená, že když si budeme zrychlovat čas, tak bych to viděl na to, že tohle vrátíme. My máme tohle pučený, jo. To už ani nevím, ty vole. To cool. Ale já tohle vrátím, protože nepotřebujeme dva ty many. Mléko se vozí do mlékárny a tam to, se to dává na palety. O, takže tam musíme taky navést palety. Čekaj, to se podíváme. Já i tady fakt potřebujeme taky palety. A produkce mléčné výrobky. Jo, takhle ještě dokonce. No tak to musíme taky udělat, ty jo. Máme tady palety ještě. Doufám, že jo. Protože my jsme předtím se jich nějak zbavovali tady. Jo, my tady možná nemáme dost dřeva. Se trošku bojím. No tak to není úplně dobrý. Tady to je trošku problém. Protože nemáme prkna. Prkna prázdné. Jaj. No a tady máme klády prázdné, takže možná bude muset na nějaký to dřevo ještě, no. Třeba skolit jeden strana vybavená, ale jako možná jo, no. No to nebude nic tak vážného. Koupíme a postavíme sem strom, protože jak si můžete dát umístitelný předměty. Počkej, mě to zajímá. Počkej, kde to je?
To by bylo asi trošku jako zvláštní. Já nevím, jestli to bude úplně umístit tam na beton. Jako asi by to úplně jít nemělo, ale... Čekaj, kam to jde dát a kam to nejde dát? Teď mě za to všichni ukamenujou, já už to úplně vidím. No. Ty vole, počkej, pozor na to, já jsem si to chytře hodil tady, co dělám? Doufám, že jsem to zasek kompletně. Teď pozor, teď to odvezu tam. Je to easy. Je to tam. Dřevo. To bylo až moc easy tohle. OK, dřevo je pořešený. To je dobrý. Takhle se řeší dřevo, když ho potřebujete rychle. No nic. Takže dřevo máme na věky věku pořešený a zatím se nám tam budou dělat hezky prkna. A je to dobrý. A teďkon. Prý řekni brachovi, ať to vystřihne easy. No, teoreticky. Je to prostě pořešený ve zkratce, takže je to v klidu. To znamená, že budeme mít palety na do mlékárny. Tam dovezeme mlíko odsaď. A jak se tam rychle tvoří to naše mléko, to by mě zajímalo. Já už si, aby bylo světlo. Už mi to chybí, to světlo. To energetické krmivo jde docela rychle do háje teda. Ale to nevadí, nám to stačí. No všechno jde celkem rychle do háje, tak my to máme zrychlení na max, no. Močůvka 7%, ty vole, tý močůvky je docela hodně. To budou docela dobrý zásoby. Všechno, a toho mléka taky není úplně jako málo k zhození. Takže jako tyhle ty krávy, co tu máme, tak jsou celkem dobrý, jako. Ty v uvozovkách umělý krávy. OK, ale pro dnešní Let's Play z hry Farming Simulator 17 to bude všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě ho nezapomeňte odnotit lajkem, hoďte si taky určitě odběr na kanál Gamekeeper.cz, pokud ještě nemáte, zapněte si rozhodně taky doporučuju notifikace, aby vám chodili upozornění na nová videjka a čekujte určitě různý důležitý odkazy v popisku videa, máte tam třeba Twitch, kde živě streamu, nebo tam máte můj Instagram, YouTube Real Life kanál, samozřejmě najdete v popisku videa i náš merch, náš oficiální e-shop, anebo třeba náš oficiální web, kde máte různý další informace o nás. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště. Čau.